Vítejte u dalšího videa. Dneska je pátek, před mnou je víkend a já jsem se opět rozhodla vlogovat, protože jak jste poznali určitě z titulku videa, sice teda nevím, jak ho nazvu, ale asi je to nějak s tím něco společného. Tenhle víkend se konečně stěhujeme, takže já budu vlogovat. A jak jsem řekla, dneska je pátek. Já jsem před chvílí dodělala práci a teďkon se chystám do tábora. Za chvíli mě vyzvedává Honza a jednak nesu do opravny tady tu nádheru. A jednak jedeme do bytu a budeme tam dosestavovat skříň. Takže vám to aspoň ukážu, v jakým je to takovýmhle ještě rozestavěný fázi, kromě teda toho, co jste viděli na Snapchatu. A potom jdu ještě na trénink a potom jdu ještě s mamkou na večeři a prostě všude vás vemu sebou, jak tomu bývá u vlogu normální. A prosím vás, omlouvám se, zase se mi udělal opar. Já nevím, všichni říkají, že je to jako ze stresu, jako jo, dobrý, stěhuju se, odevzdala jsem diplomku, ale jako nemám pocit, že bych měla nějaký stresy, že by to byla nějaká jako úplná deptačka, to jako rozhodně ne. Prostě moje tělo na tady ty všechny změny a tohle prostě reaguje takhle, takže tady to bude takový oparový vlog. Omlouvám se za tohle, abych jako natáčela takhle. Londýn, déšť, Miami, slunce, New York, vítr, opar stále drží. Pěvecké vystoupení. Jo, hružuje vrtačkou. Telefon jsem dala do opravny. A co je úplně nejvíc super, že mi říkali, že bude tak jako za hodinku, takže už na trénink by ho mohla vzít. Já jsem si totiž na trénink tady jako připravila, že jako jsem počítala, že budu bez telefonu a že mi ho on zavezvedne až večer. Takže jsem si ještě vzala 4, do kterého jsem si jenom jako tak jako nahrála hudbu. Že ho budu mít jenom jako MP3 přehrávač. Ale vypadá to, že nebude třeba, že budu mít normálně... Discman. S tím, jak se jmenoval takový to proti otřesům? Antišok. To, kdo měl Discman s Antišokem, byl největší pán. Tak moc jsme starý, ano, přesně tak. No a takže budu mít telefon snad za chviličku, no ale co je důležitější, jsme v našem bytě, já vám to tady všechno ukážu. Takže, tady už máme vlastně kuchyň, akorát tady ještě máme takové jakoby ostrůveček, nebo co tady, tak tady to jako není dodělaná ta deska. Koupelna, to jste viděli, jinak tady vlastně ve zbytku místnosti nic není, tady bude Honzův pracovní stůl a tady bude jídelní stůl. Jídelní stůl už máme smontovaný tady, teď na něm máme bordel, tady máme ty židle, tamhle už máme postel, ta je děsně pěkná. To je úplně jako pecková. My si to vidíte, má taková jakoby dřevěna a namořená bíle a fakt jako za na posteli jsme nějak jako nešetřili a koupili jsme si kvalitní postel. Nemáme postel z IKEA. Ne, že by teda IKEA nebyla kvalitní, ale víte jak. Tamhle jsou štafle, tady je Honzí. A tady máme skříň, máme zatím hotový jenom takový ten korpus a máme tady takový ty pojezdy, kolejnice a tady je zbytek a my to teď jdeme dostavit. A tamhle je flabáž. To je to zrcadlo, co se bude dávat do dveří od skříně. Jedno křídlo je hotové, podívejte, jak je Honzik šikovný. Tady to bude naše zrcadlo na outfitky. A už mám opravený telefon, takže parádička. Pohoda, klídek a za chvilku vyrážím na trénink. Těším se. Přišla z tréninku a dám si sprchu a jedeme s mamkou na véču, na takové jako, dneska si uděláme takový jako holčičí večer, zajdeme si na véču a potom půjdeme domů a dáme si nějaký vínko a tak jako budeme povídat a vegetit a tak, protože nechci být nějaká patetická, jako že oh bože, zítra se stěhuju rozlučkově večírek, to vůbec ne, protože myslím si, že tu stejně budu třeba občas přespávat, přece jenom z Apollo je to blíž sem, než do našeho nového bytu, no a, ale jako, tak jsme si prostě říkali, že si zítra stěhuju, tak jsme říkali, že si dneska s mamkou uděláme prostě sami dvě takové jako veget a uděláme si na sebe čas a pokecáme si. No a ráno stávám a čeká nás stěhování. Máme ráno sraz s Honzou v Mykáči, máme si pořádnou vydatnou snídaní a potom se vrhneme do práce.
Tady vám jen tak jako úplně zběžně ukážu svůj outfit o the day, ale moc to nějak nešpiclujte, protože příští video bude haul a tam to všechno uvidíte. Ale tady ty boty už jste viděli, ty vám můžu ukázat, ty jste viděli na snapu. Naprosto je miluju. No tak zvečeře jsem vám nenatočila nic, jako nečekaně, jo, protože prostě puste Adamcovou kýdlu, samozřejmě nic jiného než jídlo mě nezajímá a nějaké jako foťák v kabelce je mi úplně ukradený, takže jsem vám nenatočila nic. Teď konci jdeme s mamkou nalejt vínko a koukat na telku a vegetit a dělat si náš holčičí večer. A venku je jako z konve, takže pevně doufám, že zítra bude jako na to stěhování skvělý počasí, to by bylo opravdu jako super, no. Takže já se vám pozvu zítra ráno. Dobrou noc. A ještě jsem vám chtěla ukázat, Honza mi poslal fotku, jak se stavil celou tu skříň. Sám, ten je šikovný. Dobré ráno, ráno jsem se probudila a mám skvělou zprávu, podívejte, dobrý, tak jste oslněni, ale prostě venku je naprosto krásně, takže na stěhování nádhera, žádnej déšť a já se jdu rychle umejt, oblíct a tak jako decentoš namalovat úplně, mě vypadá jako strašidlo a jedeme na snídení. No už je to tak fakt minimálně. Máme kafe a juicy. Oh baby. Mám nejoblíbenější snídaně v Mekáči. Skříň je hotová, máme tady tyč, máme tady šuplíčky, sledujte. Tady jsme si takhle dali jako jeden šuplíček, takovýhle klasický, vysouvací a dva koše. A tady máme tyč a protože aby jsem jako já na to dosáhla na tu tyč, tak nemůže být moc vysoko, takže tam je nahoře ještě prostor, tak si tam ještě dokoupíme takovou tu horní jednu poličku. Tady je flabáš, Superman a vlastně tady v té druhé části je to úplně stejný. Už máme i světla namontovaný, máme ve obou místnostech stejný, těli jsme tady ty úplně jednoduchý. No, tady už je to poklizen, tady bude Honzův pracovní stůl, kuchyň, tam jedna židla, tam bude jídelní stůl. A tady Honza vyrovnává ledničku, to bude tady v komoře. A tam je hlavně ještě bordel. První krabice. Dělám své pocity ze stěhování. Dobrýte. Dobrýte, jo. To je dobře, no. No ne, vrmi hodně upřímnej do kamery. Dobrýte, jo. Pohoda. A už tady máme jídelní stůl naproti kuchyni. A tady už je on tu pracovní stůl. Tam jsou odpadky. Jeden velký bordel. To je nekonečný tohle a když má někdo tolik kosmetiky jako já, bože, to je strašný. No jak jste asi poznali jsem u sebe nebo respektive u mamky doma a balím tady věci na převezení do tábora. A dneska jsem si říkala, že odvezu oblečení a kosmetiku, ale bože, toho je tolik. A to jsem toho už strašně moc vytřídila, vyházela. První várka zbalená, víc už dneska neodvážím. Začalo spršet, takže jako, já myslím, že super. Tak jsme zpátky na bytě. Myslím si, že celý víkend máme teda rozhodně co dělat. Teďkon jsme tady do prvního patra vynášeli tady tu šílenou komodu. Akorát při převozu utrpěla malý zranění. Je to takový levný materiál, tak se o něco otlačila, no. Se nedá nic dělat. No má je 6 hodin, jako úplně šílený, jak to letí. Ale máme sem odstěhováno, teď nás čeká vybalování. Lednička chladí? Lednička chladí, to je paráda. S ránem chlánit čáně, koupili jsme si bohemku, aby jsme si to jako večer tak jako oslavili, to naše stěhování. Takže to si těším, no. K večeři si dojdeme asi na suši, no, no to je celá blízko, takže... Zajdeme asi ne na suši, ale pro suši spíš. To je šílenství. Večeře. A načínáme šampus. Natočit. Na oslavičku. Jak jsi střílel nový světlo? Nastřílej. Budu střílet. Budeš střílet? Počkej, tak já ti připravím tyjo, ty skleničky. To se to dalo do ztráce, jako. Tyhle díra v stropě. Leprat. Máme snědýno a shodli jsme se na tom, velmi chodivější úhel, a shodli jsme se na tom, že
Jsme hrozně unavený, takže si tady budeme dopít šampáňo. Povlíkala jsem postel aspoň, takže si zalezeme a budeme už jenom vegetit a zbytek necháme na zítřek. Protože není všechno konec. Dobrou noc. Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska ráno jsme stávali super brzo. Já jsem stávala jakože třeba v 7, protože podívejte, jakýho je tu světla v té místnosti úplně. Tady máme jako okna asi na východ, nebo tak nějak na východ. A opět mi probudilo v 7 jako šílený světlo. Takže jsem zase brzo zhůru. Ale on zase stejně musí jít s krodičům vrátit, takže je to jako v pohodě. A já teď poprvé tady té naší kuchyni uvařit snídaní. Tak jsem na to zvědala. A ještě máme tamhle špinavý nádobí, protože jsem si myslela, že mi ještě z pražského bytu zbyl jar, ale evidentně nezbyl. Že on za ještě cestou pojede pro jar. A ještě potřeba i sušák, aby se mohla prát, takže doufám, že pořídíme ještě sušák. A jinak to vypadá, že už snad máme vše. No. První noc nové bytě byla zajímavá, já jsem se furt budila. A jak se říká, že když jako první noc nové bytě, co se vám zdá, tak to se stane. Tak teda nevím, jestli zde dostali nějaký kraviny, že jsme někde sestavovali skříň a že jsme do toho měli blbý šuplíky a prostě, že jsem něco vybalovala a zjistila jsem, že jsem někde na benzínce zapomněla nějakou krabici přistěhování. No prostě jako šílený hovadiny se mi zdala. Jako. Snídaně v posteli, akorát nemáme noční stolky, tak čekám, kdy tady něco zvrhnu nebo rozleju. Tak Honza odjel a já se jdu pustit do... Ještě asi chvíli nechám tady ten bordel za mnou, jsem včera částečně zlikvidovala, ale včera jsem se ještě tady pustila do stavění posledního koupeného, ale zatím nesestaveného kusu nábytku a to je můj pracovní stůl, který bude vlastně stát tamhle u okna. Takže já se do toho teďkon pustím a potom tady budu likvidovat zbytek, protože vedle toho stolu bude stát ta moje komoda, takže potom to do toho budu naklízet a tak. No a Honza odjel, já jsem tu sama, takže já si udělám kavčo a pustím se do toho dostavění. Tada, stůl stojí a v troubě se peče kuře. Takže je neděle asi 6 hodin večer. Vůbec nevím, co jsem točila naposledy. Každopádně Honza je na fotbale a já jsem celý odpoledne makala na tom, aby ten byt nějak vypadal a teď už jsem domakala a začala jsem makat na sobě, takže jsem si dala sprchu, mla jsem si hlavu, vytrhala jsem si obočí. A tady vám ukážu, už mám sestavený svůj stolek, není to nějaký jako úplně ještě finish, chci jako třeba novou lampu a tak, ale tady mám svůj stůl, tady mám tu svůj komodičku, kosmetiku, nalakuju si nechty, koukám na Bridget Johnson, koukám docela vtipným záběru pauznutý, no tady je postel a tady byly všude krabice a jak vidíte, žádný tam nejsou, všechno jsem to vyprázdnila. Skříň je naklizená, to jsou ještě nějaké tašky. Tak, kuchyň je poklizená, naplněná. Tady máme jídelní stůl, tady má Honza pracovní stůl, u kterého ještě nemá židly. No tady jsou nějaké boty, ještě není botník a tak Honza tady přivrtal poličky. Tak jo, já si myslím, že v tady tom videu už asi nebude, nebo dneska už se nebude dít nic zajímavého. Honza přijde z fotbalu a dáme si večeři a půjdeme si pomalu lehnout, pustíme si nějaký film, půjdeme si lehnout, já se tady s váma rozloučím.
Nevím vůbec, jestli tady to video pro vás bylo jako nějakým způsobem zajímavý, doufám, že aspoň trochu, jo. Jestli jo, jestli se vám líbilo, tak dejte dole like nebo napište něco pěknýho do komentářů. Mějte se hezky a já se na vás těším zase příště u dalšího videa. Ahoj!